Šabas, tu vítam. Toto je rádio Synkopa 1032A. Toto rádio som našiel u elektropopelnice, jak som bol v práci. Je to dobré rádio. Mene to sa podívať. Teď som ho rozebral. No, pred dvoma dnama. A opravil som tam, dal som tam nový ladící potenciometr. Nové zasilovanie, nové to posuvné potenciometry. A byl tam gramofón, ten jsem vytáhl šasy. Tady je. Nefunguje, protože má motor v háji. Šasy tam bylo. A tady je od toho originál krabice, originál dřevo. Tak. Můžeme ho vyzkoušet, takže zapneme ho. Teď jsem tam měnil žárovky. Je uvidíme. Hraje nám, hraje nám. Ladění na vlny FM. Sice tam není tamto, co jsem očekával. Ale to se urvalo, ten ladící ten v kolík, a to se urvalo celé. Dívejte, jak se to točí, to se tam točí takhle. To je problém s tím, že se tady takhle netočí. Já musím nahodit lano. Takže to je střída hifi. Je to z roku, tak dejme tomu, ze 70. let a hraje poměrně dobře. Takže se loučím, dejte like a odběr. A pokud chcete další videa, tak tu mám ještě Radio Sněžka, polská výroba, takže udělám další, jestli poslechneme jazzové tóny.